Jo, já jsem Goty, vítejte dalším dílem mého pořadu Hajz do měsíce. Měsíc sice neskončil, a tady to prostě musím ukázat. Jsem tu s Penze 4, čekáme tady na VK30 Česko, že vykoukne, že jo. Já ho krásně trefím, detraknu ho a ještě zapálím, což byl absolutní hous. A jako v pohoda, že jo. Tak si čekám, že se tady zaměřím a že bych ho dorazil. Koukejte, co začne dělat. Blokuje mě, tak se posunu, abych ho trefil. On mě zase zablokuje. Fuck kreten. Úplnej. Píp. Úplnej, ty, já ho měl zabít. Tu svini. To není možný, tohleto. Prostě tohleto, to je fakt jako... Tohle nikdy nedělejte, prosím vás. Koukejte na jméno, ty svině. D. Je tam taková ta pomlčka dole, jakoby, nalež na placatu, nebo jak bych to řekl. A Neil. Tak tu jde svině, tu. Fakt mě to naštvalo hodně. Já ho tam krásně čekám, trefím ho, detra, konště ho zapálím. Pak si já teda dorazí do. On mě zablokuje. Dobře, posunu se. Říkám si, asi se pohybuje, aby to i trefil. Ne. Posunu se a on mě znova. Znova mě zablokuje, to není možný. Ještě tady je fakt jako dobrý, je tady s LCčkem, motor trefí, poškodí, já opravím. Boom, další rána, zase mi poškodí motor, fakt úžasný. To bylo fakt super. A fakt, takže na D a ta žatá pomlčka Neo, asi fakt dávajte pozor, to je taková svině. Taková svině. Takže, já jsem byl Gotvěč, jo.